that a Dáša a Jitka, tak byly tři kamarádky, my jsme jim říkali tři, gra, tři grácie. A dokonce jsme měli ještě jednu přezdívku to mi teďka všichni odpustíme, jsme jim říkali tři slepice. Oni pořád seděli vedle sebe, byli jak na bydílku na té židličce a pořád štěbetali A tenkrát mě nikdy nenapadlo, že to bude jednou v budoucnu moje žena, a maminka e, našich dcer. Nicméně je fakt, jak lidi potom dospívají, tak když se nám blížil 15. rok, tak to už jsme seznali. Fakt sedm let, což je strašně dlouhá doba. A když procházíte tím dětstvím a vyvíjíte se, já jako kluk, ona jako dívka, tak najednou prostě přeskočili ty skřičky a v 15. My jsme spolu opravdu začali chodit, což bylo hrozně zajímavé, že nám to vydrželo. Byl to hrozně hezký od té platonické, vlastně dětské lásky. Dneska je to prostě jinak. Dneska spolu mladí lidé v 15. už spí a plánují život, jenže prostě neberou různé jiné věci v životě tak, jak se brát nemají. Teď nechci říct zrovna drogy, cigarety, alkohol, ale, ale prostě v té době to bylo prostě takový klouzání, takový hezký, takový krásno. A my, když jsme spolu začali žít intimně, což bylo někdy kolem 17. roku, tak vlastně to bylo takový opravdový. A my už jsme si v té době plánovali, jaký to bude, že se vezmeme, že budeme mít ty děti, protože zase ta doba tenkrát taková byla. Tenkrát, a to mi zase všichni odpustí, vlastně nebyl takový šrumec kolem sebe a mh, lidi se víceméně i nudili, protože byli hodně doma, byli odkázaní na televizi, na přátele, kteří přicházeli třeba na víkend a, a, takhle jsme žili i my, protože do kina jsme mohli jednou za týden, jinak byla maximální škola a to, že jsme mohli jít někam ven. To, to byla vlastně taková ta naše záležitost vlastně partnerská, kdy jsme spolu mohli trávit čas. My jsme, se, my jsme se museli nechat splnoletnit, protože moje žena byla v jiném stavu, to nám ještě fakt nebylo 18. A Zase je to životní zkušenost, protože my jsme museli absolvovat všechny ty předmanželské poradny, soudy. My jsme vyplňovali 900 otázek, což byl takový velký test a byly tam otázky typu, uh, jestli se dítě ve dvou letech může třeba počudávat nebo pokakávat. A my jsme na sebe tak koukali a já říkám, no samozřejmě, že může. Není to obvyklý, ale může. No a pak, když se udělalo takový nějaký to rozuzlení, jestli se k sobě hodíme, tak se tam ukázaly nějaký kruhy, nějaký grafy a já řekla nám teda paní psycholožka, že se k sobě hodíme, ale že má právě jenom takový dovětek, proč jsem odpověděl na to, že dítě ve dvou letech se může pokakávat. A já říkám, no protože prostě může. Když něco není v pořádku, tak zkrátka může. Ona se začala smát a říká, jste jediný, který to tam takhle napsal. Takže to jsou takové ty zvláštnosti. No a potom už nás čekala opravdu svatba a bylo to tak, jak to prostě má být. Dva mladí lidé se vzali, narodila se první dcera, živočel dál. My jsme se opravdu znali hmm. už jako děti, nebyla to dětská láska, potom později to byla taková ta mladistvá láska. My jsme si vždycky strašně rozuměli jako lidi, jako přátelé, to nám zůstalo vlastně dodnes a, a já si myslím, že ta doba nás prostě vyzkoušela ze vším všudy a my jsme dokonce měli i takovou určitou revoltu vůči našim rodičům, jak na jedné, na druhé straně. Jsme měli rádi, respektovali jsme je, ale jakmile se narodila malá Lucinka, tak jsme si ji prostě chránili pro sebe. My jsme nechtěli, aby někdo z babiček vychovával naše hmm. dítě. My jsme chtěli sami. To se nám podařilo. <laughs> ta vojna. <laughs> ta vojna. No zase, zase, to je takový hezký vzpomínání v čase, já vím, kam míříte, ale vojna byla zvláštní ze dvou důvodů. Za prvý já jsem měl úžasnou tchýni a měl jsem už tenkrát dceru, když jsem šel na vojnu. A ať se to někomu líbí nebo ne, rokovalo se na dva roky. A rokovalo se na dva roky znamenalo jít hodně daleko od domova. A moje tchýně strašně bojovala. Vůbec nevím, jakými prostředky, jak to bylo, ale vím, že chodila po určitých velitelstvích, nebo jak to bylo že teda ona má vnučku a že nechce, aby její zeď byl na vojně někde hrozně daleko. A podařilo se, že jsem byl v Brně. Tam, kde jsme bydleli, tam jsem byl na vojně. Je pravda, že jsem narukoval v jedné části v centru Brna, odvezli nás hned ten den asi 20 km za Brno do takové vesničky, nicméně pořád jezdil autobus a já jsem se domů dostával velice často. A k té vojně řeknu jenom jednu věc, že z těch 730, nevím, 6 dnů, já jsem byl 423 krát doma. 423, je to správné číslo. Což mě můžou závědět všichni vojáci té doby. Nepochybně. Nicméně, vysměřujete k tomu, že vojna přinesla jinýho Honzu Musila. Honza Musil se tam tak. zakoukal do kluka. Honza Musil po roce a půl, kdy byl na vojně, tak prostě potkal kluka, který tam přišel na vojnu, slovák, z Humenýho. A jsme si hrozně rozuměli. Přes divadlo, přes muziku, přes knížky. Bylo to prostě hrozně zajímavé. A ten člověk mě bavil, já jsem bavil ho, hodně jsme si povídali a jednou slovo dalo slovo a já jsem prostě věděl, že se na něho dívám úplně jinýma očima a zjistil jsem, že jsem do něj platonicky zamilovaný a já jsem to řekl. A on se začal smát a říká, no to nejsi první ani poslední, kdo mi to říká, to tak prostě je a v té naší branži to tak tak je. A já jsem si teda říkal, tak OK, ale věděl jsem, že je na holky. Jsme si vysvětlili, to bylo všechno fajn, ale bylo mi s ním pořád příjemně. Nicméně, jak jsem měl jednou domů na tu návštěvu za svou ženou a za svou dcerou, tak já jsem byl vždycky takový otevřený k tomu, že jsem jí to řekl, co se mi stalo a Iveta mi říká, no jo, to je ta vojna, když se roka půl na té vojně mezi těma klukama, to se potom spraví. A my jsme to fakt nechali být. Důležitý je asi to, že jsem z té vojny přišel domů a že věci vzali úplně jiný spát, než jsme si tenkrát představovali, protože já jsem si uvědomil, že se po těch mužích dívám čím dál častěji. A taky jsme to začali doma víceméně hodně řešit a bavili jsme se o tom, jak bude vypadat náš život do budoucna a protože moje žena byla vždycky taková, jaká byla, to znamená upřímná a byla racionální, tak věděla, že to bude všechno v životě prostě jinak a že já si najdu mužskýho a ona si bude musel hledat jinýho partnera. Nicméně zásadní věta, která padla, chtěli jsme vždycky dvě děti a budeme mít dvě děti spolu. A to byla alfa omega toho, aby se mohla narodit Veronika i s vědomím, že tatínek je na kluk. Když jsem přišel na konkurs, tenkrát na to legendární Ačko, a to už jsem měl průpravu snídaně s novou, tenkrát, tak já jsem se vlastně nebál. A byli tam vedle mě opravdu pro mě tenkrát velikáni, kteří se účastnili konkurzu. Byli tam opravdu slavní bytosti, pro mě tenkrát slavný, protože já jsem byl opravdu ten začátečník. A bylo zvláštní, a proto je schválně ani nemenuju, že nakonec mladý kluk a mladý holky přebyly tady ty velikány, protože ten formát prostě najednou měl dostat úplně jiný řád a nechtěli tam mít okoukaný tváře té doby a chtěli tam mít nový lidi, který osloví právě ty mladí lidi. No a já nevím proč, ale jako jediný kluk z těch mnoha, jsem ten konkurs vyhrál a přidala se ke mně tenkrát Čárka Kubelková, Pavlína Wolfová, Gabriela Bártíkova a byli jsme to legendární seskupení, první talk show, která uh, si nebrala servítky vlastně. Jo. A předtím, tabu. Přesně, předtím hmm. bylo tabu, ale tam byli lidi schovaní. Přece hmm. jenom mohli vylíst, ale, ale hmm. my jsme přebyli prostě tenkrát úplně všechno a ono se to podařilo. Ono se to podařilo a musím říct, že jsme se vlastně přidružili tenkrát k per Pergnerové, která byla fenomén ESA a my jsme spolu jezdili společně třeba na akce do safari ve Dvoře Králové. Já jsem vůbec netušil, že na nás přijde třeba 100 tisíc lidí. Jako do toho safari, jo? A ty lidi lezli po těch mřížích. Bylo to, bylo to prostě hrozně zvláštní, a bylo to zvláštní i na, ty, na tu dobu, vlastně, která byla. A musím říct, že vlastně je škoda, že mladý moderátory dneska už toto nikdy nepotká. Hmm. Takhle, takhle to prostě už dneska nefunguje, protože ty média jsou tak rozbitý a vlastně rozplizlý, že zapamatovat si člověka. Je strašně těžký. Musí to být opravdu velká osobnost. Tím nechci říct, že my jsme tenkrát byli takový výrazný osobnosti, ale prostě ta zapamatovatelnost tenkrát byla daleko lepší. Vy jste v Ačku zveřejnil to, mm. že jste jak, jak dlouho jste to zvažoval? A zvážilo jste dlouho. to vlastně opravdu tak dobře, nebo vás přece jenom ty reakce překvapily? Nepřekvapily. Nepřekvapily, protože. Mm, já nevím, jestli jste někdy zažila mm, kačko chvíli, kdy najednou už se nechcete přetvařovat a máte toho všeho plný zuby. A, a já jsem se dostal do takové situace, že když jsem byl zvaný na různý akce, ať už to bylo TT a já nevím, na premiéry divadelky, tak já jsem pořád musel přemýšlet, koho vzít sebou, a nebo když tam jdu, kdo to je ten dotyčný, který jde se mnou. Já už jsem nechtěl vysvětlovat, že tady ta blondýna prostě je jenom moje kamarádka, že tady ta brunetka je taky jenom moje kamarádka, ale že já mám doma prostě mužskýho. A já jsem tenkrát e, fakt se domluvil s dramaturgií pořadu, domluvil jsem se se svými šéfy, zajel jsem do Brna za mýma holčičkama, teď myslím všechny tři, to znamená moji ženu a mý dcery. Řekl jsem jim, co tomu řeknou, holky tenkrát chodili na základku, e, holky říkali, že jim to nevadí, dokonce padla otázka, co když se jim budou posmívat jejich spolužáci, tak říkali, že prostě svý kamarády mají a že to, co budou říkat ostatní, že jsou hloupí, že jim je to jedno. Vím, že moje žena tenkrát zašla za třídní učitelkama mý Ty udělali takovou speciální třídníckou hodinu o tom, aby řekli dětem, co to je gay a co je to homosexualita. No a jsme to natočili holky dokonce přijeli a byly spolu se mnou hosty toho pořadu. Přijel i můj tchán. Dokonce v tom pořadu vystoupila i moje maminka s tatínkem, což bylo poprvé a naposledy, kdy vystoupili v televizi nebo kdy byli nějakou součástí. A my jsme to odvysílali a mě spadl kámen ze srdce. Pro mě najednou byl ten život úplně, úplně jiný. Všechno se otevřelo, já jsem mohl najednou říkat věci tak, jak jsou a konec konců i ty mý děti vlastně už nemuseli nic předstírat, protože oni v tom, že tatínek je vlastně homosexuál, oni v tom normálně žili. Oni věděli, že dávám pusu strejdovi a že máme společnou vložnici a, a byť se to někomu může zdát být hrozně divný a, a dokonce jsou takové reakce, sem tam se najde člověk i dnes, že vám řekne, že jste s proměnutím prase nebo nebudu používat další jiný slova. Ať si každý zamete svůj práh, co dělal, na co myslel, co v životě udělal dobře, co v životě udělal špatně a, a potom, a co udí někoho druhého. Člověk, když se dozví takovou diagnózu, ono úplně přesně to byl Hodgkinův s lymfom, a ta leukemie se k tomu potom přidala, což se stává. Ale tam je přesně ten moment, kdy člověk se dozví nějakou informaci, myslí si, že mu ten život končí dokonce fakt myslíte i na to, jestli to má všechno smysl a to lano teďka říkám doslova, ne, že bych se oběsil, ale přemýšlíte i nad tím koncem a zase, zase schválně říkám, moje žena Iveta řekla další ze svých životních věd, kdy věděla, že první chemoterapie vůbec nezabrala, teď myslím celý ten cyklus chemoterapií a Druhá, že taky nezabrala, tak říkala, že přece to nevzdáma, nenechá mi tady s holkama samotnou, protože chci vidět, jak se holky vdávají, jak máme vnoučata a takovýhle věci, okolo který ten život přináší. A já jsem začal tak nějak bojovat. A já si myslím dodnes, a potvrdila mi to spousta lidí, ať už odborníků nebo lidí normálně kolem mě, že ta psychika opravdu je důležitou součástí každé nemoci. A samozřejmě někdo má větší štěstí, někdo menší štěstí. Asi jsem dítě štěstěny, všechno se podařilo, bylo to náročné, eh, dokonce ta léčba stála i dost, dost peněz. Ale já vlastně nikdy nelituju ani toho, že mě to postihlo, protože ono vám to tak narovná život, ono vám to eh, fakt vyháže všechny takový ten plevel, který je ať už lidský nebo, nebo ten myšlenkový, že takový ty běrky, který někoho trápí, jakože nezaplacený složenky, a, a, nebo to, že nemá co na sebe, a nebo to, že nemá dům s bazénem a nějaký krásný auto. To jsou takové zbytečnosti v životě, že nakonec zjistíte, že nejdůležitější je, že jste a že máte komu říct, že ho máte rád, nebo že vám to může říct ten člověk. A dneska si užívám právě toho, co tenkrát jsem si nedokázal představit, že se dožiju svýho vnoučete a toho, že mý holky jsou šťastný, že mají vedle sebe bezvadnýho chlapa. Máte strach? Nebo už jste to dokázal vytěsnit? Vždycky budete mít strach. S každou teplotou, s každým zabolením břicha, zabolením hlavy, v první řadě radar říká Pane Bože. Vždycky. Vždycky. To je, toho se prostě nikdy nezbavíte, stejně tak, jako když se najednou v noci probudíte v jednu hodinu vedle sebe vidíte toho chlapa, který ho milujete a vzpomenete si na ty děti, který máte a jsou šťastní a najednou víte, že jste se zbudil uprostřed noci a říkáte si, pane bože, proč to je, když normálně nevstávám v jednu, o půl druhý. A pak jenom zjistíte, že je třeba úplněk. To jsou takové maličkosti, ale, ale člověk se toho pocitu nezbaví. Na druhé straně je pravda, že nerad chodím k doktorům, nerad chodím na kontroly, protože mám vždycky vnitřní obavu, že se dozvím něco, co se dozvědět nechci. A dokud je mi dobře, tak, tak prostě jsem takový, jaký jsem. A, a snažím se prostě tím životem proplouvat. A když vím, že za druhý den ta teplota odpadne, že mě to břicho přestane bolet, tak prostě nikam nejdu, Jenom jednou za rok zavolám svý paní doktorce a řeknu, jsem v pořádku, jsem v pořádku musím chodit na nějaký testy, a ona řekla, ne, takhle to si dejte pauzu, bude tady za rok.